A teď už míříme živě na online tiskovou konferenci koalice Spolu k mimořádným událostem souvisejícím s útokem ve Vrběticích a k diplomatické krizi s Ruskem. A já vám dám samozřejmě prostor. Zároveň bych vás chtěla všichni požádat, abyste si vypli všechny kamery a mikrofony, abychom zajistili hladký průběh tiskové konference a měli jsme na obraze opravdu jenom pan předsedy a paní předsedkyni. Nyní mi dovolte už předat slovo panu předsedovi Fialovi. Dobrý den, dámy a pánové. My jsme uspořádali tuto nedělní mimořádnou tiskovou konferenci, protože ta situace skutečně mimořádná je a vyžaduje rychlou reakci. To, co jsme se včera dozvěděli, to jsou šokující informace. My jsme se dnes vlastně probudili do nové bezpečnostní situace České republiky. Po včerejšku je jasné, že naše země není vystavena jenom kybernetickým útokům, informační válce, ale že se Rusko neštítí ani násilných činů. A to, co se odehrávalo, to, co se ukázalo, že se stalo ve Vrběticích, to musíme nazvat pravými slovy. A tady se jedná o státní terorismus a Česká republika na to musí rychle adekvátně reagovat. My jsme už udělali některé kroky, které z pozice opozice můžeme iniciovat a uskutečnit. Iniciovali jsme svolání obraného bezpečnostního zahraničního výboru ve sněmovně. Budeme požadovat, aby toto téma bylo první bod úterního jednání poslanecké sněmovny. Věříme, že tentokrát to snad najde podporu, pokud by se snad stalo to, co se stalo u téma novičoku, to znamená, že by vládní koalice s KSČM nám nevyhověla, tak potom jsme připraveni svolat mimořádnou schůzi. A to je jedna věc, kterou je potřeba udělat bezprostředně. Druhá věc, která s tím souvisí, je, že vláda bude muset vyjasnit některé otázky, které se tady objevují, a časovou souvislost těch událostí. Tady mám na mysli rychlé odvolání ministra zahraničních věcí, jmenování ministra zahraničních věcí Jana Hamáčka s tím, že Jan Hamáček najednou měl letět do Moskvy, přitom v médiích se objevují informace, že vláda měla informace o tom, co se ve Vrběticích odehrálo už několik dní dopředu, možná týden, možná 14 dní. To je potřeba taky vyjasnit, protože pak jsou kroky vlády a vládních představitelů naprosto nepochopitelné. A za třetí je potřeba udělat několik naprosto konkrétních kroků, o tom budeme chtít s vládou v příštích dnech také mluvit. Vláda by měla co nejrychleji informovat veřejnost, jaké kroky učiní v té věci, aby ochránila občany České republiky před dalšími podobnými útoky. Vláda by podle mě měla také velmi rychle vyvodit z těchto informací odpovídající závěry. A ty závěry jsou jasné. Rusko nesmí být žádným způsobem nebo ruské firmy oslovovány v souvislosti s dostavbou Dukovan. Je naprosto nepřijatelné, abychom pustili Rusko do kritické infrastruktury tak zásadního strategického významu jako jaderná elektrárna. My o tom mluvíme dlouho, my jsme nepodceňovali to nebezpečí, které z Ruska přichází. Doufám, že teď už je to jasné i těm, kteří tohle bagatelizovali a dost nepochopitelně se snažili tímto způsobem ohrozit bezpečnost České republiky. Je potřeba taky ukončit zpochybňování práce a kvality práce českých zpravodajských tajných služeb ze strany ústavních činitelů. To prostě není možné a právě zpravodajské služby dlouhodobě upozorňují na vliv Ruska, vliv Číny a bezpečnostní rizika, které z toho vyplývají. Tak pokud politici jejich činnost pochybňují, tak jenom oslabuje jejich důvěryhodnost a může se nám to nevyplatit, jak ukazují právě události, ke kterým tady došlo. A poslední věc, je nepochybně nutné, aby vláda jednala mnohem intenzivněji na evropské úrovni a na úrovni Severoatlantické aliance. Podle nás nestačí, že pan premiér bude informovat další členy Evropské unie. Podle nás by bylo minimálně nutné, aby inicioval svolání mimořádného summitu Evropské rady a tam tato otázka byla důsledně probrána.
Nemůžeme to zamést pod koberec, není možné, aby vláda se tím jenom tak nějak promlčela, vyhostila 18 ruských diplomatů a nic se dál nedělo. Česká republika byla vystavena násilí ze strany Ruské federace, státnímu terorismu, je potřeba na tyto věci adekvátně reagovat a chránit české občany. Já děkuji za příspěvek a nyní poprosím pana předsedu Jurečku. Dopoledne. To, co se včera stalo, je naprosto něco bezprecedentního. To tady dlouhé desetiletí nepamatujeme, aby takovýto útok teroristický jiného státu na našem území byl spáchán. Ta reakce vlády i prezidenta republiky musí dál pokračovat. To, co bylo učiněno včera, bylo nějaké nezbytné minimum na začátku. A je potřeba, aby tady premiér i prezident požádali ruské představitele v čele s prezidentem Putinem, aby se za takovýto krok omluvili, aby ho vysvětlili a aby také ruská strana kompenzovala ty újmy, které byly způsobené, ať už vůči rodinám pozůstalých tátů, kteří tam naprosto zbytečně zemřeli, tak také vůči sanaci těch škod, které tady český stát musel roky platit. Já jsem byl tehdy členem vlády i členem Bezpečnostní rady státu a musím říct, že nás téma Vrbětic zhruba 2 roky velmi intenzivně vytěžovalo. Ty náklady se přehouply přes 1 miliardu korun. Byly tam v ohrožení při těch 2 zásazích desítky lidí integrovaného záchranného systému. Takže to, že ten počet obětí nebyl vyšší, je vlastně určitá rovina zázraku. Je to opravdu něco naprosto bezprecedentního. Toto si vůči nám, vůči naší suverenitě, bezpečnosti, vůči našim občanům nesmí a nemůže nikdo dovolovat. A pro mě je také velmi důležité to, co tady nastínil i pan předseda Fiala, aby se prověřily ty kroky v posledních týdnech i na půdě parlamentu, protože jestliže se včera večer objevily informace, že členové vlády o této situaci a o těch závěrech bezpečnostních informačních služeb a o tom vyšetřování již věděli, pak je naprosto neomluvitelná plánovaná cesta Jana Hamáčka do Moskvy. Vůbec tam v takové situaci neměl uvažovat letět. Takže toto je velmi důležité prověřit tuto časovou soustavnost, protože ta také bude rozkrývat to, kdo a jakou formou tady hájí zájmy České republiky, naši bezpečnost a zájmy našich občanů. Takže je potřeba, aby opravdu tady parlament teď velmi bedlivě sledoval, jakým způsobem se tyto kroky budou vyhodnocovat a také, aby tady byla naprosto adekvátní a jasná reakce na to, jakým způsobem jsme suverénní stát a jakým způsobem umíme a současní vládní představitelé, jakým způsobem hájí naše zájmy v rámci mezinárodních vztahů. Děkuji a na závěr poprosím paní předsedkyni Adamovou. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Reakce českého státu musí být adekvátní a mnohem razantnější, než je ta dosavadní. Připomeňme událost, která se stala v roce 2018 v anglickém Salisbury, kdy došlo k pokusu o otravu 2 občanů, respektive pana Skripala a i jeho dcery. A v tom momentě tehdy britská vláda zareagovala tak, že vyhostila jenom 23 diplomatů nebo agentů ze své země, ale také svolala jednání summit Evropské unie nebo Evropskou radu, která se zabývala touto situací a kde došlo k koordinovanému postupu. I Česká republika tehdy zareagovala, i Česká republika se tehdy přidala k vyhoštění diplomatů z České republiky. A proto je adekvátní v tuto chvíli chtít po premiérovi, aby tímto způsobem i on reagoval, abychom koordinovali ty kroky v rámci Evropské unie, ale i Severoatlantické aliance. Musím říct, že tento čin, to, co se stalo ve Vrběticích, tak dokonce je ještě mnohem závažnější než pokus o otravu dvojitého agenta nebo bývalého dvojitého agenta Skripala. A proto i ta reakce, kdy vyhošťujeme 18 takzvaných diplomatů, ve skutečnosti agentů, je slabá. Mělo by dojít k vyhoštění mnohem většího počtu zástupců ambasády v České republice. Ruská ambasáda tady má kolem 130 až 140 lidí. Připomeňme, že česká ambasáda v Rusku je polovičního počtu. To znamená, ty poměry jsou dlouhodobě, opravdu dlouhodobě desítky let, naprosto nevyrovnané, nejsou paritní. Mělo by tedy dojít k jasné reakci v této rovině, mělo by dojít k koordinaci v rámci ostatních našich spojeneckých zemí. Připomeňme, že byly ohroženy životy stovek, tisíců lidí. Došlo k evakuaci, několikanásobné časté evakuaci mnoha obcí v okolí Vrbětic. A při samotném výbuchu tehdy došlo k rozmetání 50 tun munice a
ten perimetr, ta dálka, kam až dolétly ty trosky, byla až 800 metrů. To, že zemřeli jenom dva lidé v uvozovkách, ale i to je samozřejmě hluboká ztráta, je ve své podstatě opravdu zázrak. Takže došlo tady k teroristickému činu. My máme velmi závažné informace od včerejšího večera od premiéra a ministra vnitra, respektive zahraničních věcí, ale očekáváme jak od nich, tak také od prezidenta České republiky mnohem razantnější reakce, mnohem adekvátnější reakce tomu, co všechno tady Rusové udělali. Tak já děkuji našim všem třem řečníkům za příspěvky a nyní je prostor pro vaše dotazy. Jenom vás opět požádám, abyste se hlásili pomocí té pacičky, co vám tady nabízí Teams nad videem, a můžeme začít s dotazy. Tak já bedlivě sleduji, jestli tady někoho vidím. Zatím tedy žádný dotaz nevidím. Tak, pan Kopecký z iDNESu, prosím. Jenom poprosím, abyste si zapl mikrofon. Dobrý den, Kopecký z portálu iDNES.cz. Doufám, že spojení funguje, že mě slyšíte. Já jsem se chtěl zeptat, z čeho vycházíte, že vlastně členové vlády, buď premiér nebo ministr vnitra, mohli, jestli nevycházíte jen ze zpráv z médií, že mohli vědět o možném pozadí výbuchů ve Vrběticích již ve chvíli, kdy ministr vnitra pověřený řízení ministerstva zahraničí plánoval cestu do Moskvy. Vy o tom chcete mluvit na mimořádném jednání ve sněmovně, ale jaké máte, z čeho vycházíte přesně, pane Fialo? Děkuji. Děkuji za otázku. My chceme mluvit o té celkové bezpečnostní situaci ve sněmovně a o tom teroristickém útoku ze strany Ruska a jaká bude reakce, jak se k tomu postaví Česká republika. To je určitě úkol pro poslaneckou sněmovnu, stejně jako pro vládu. A budeme chtít po vládě taky vědět, jaké kroky udělala. A samozřejmě součástí této debaty je její otázka, jsou i otázky, které se objevují v médiích. Ano, já ty informace mám v médiích, čtu je jako vy a čtu je taky veřejnost. A bohužel tady došlo k několika krokům, které jsou v nějaké časové souvislosti. Odvolání ministra zahraničí, který se stavěl proti ruským zájmům v České republice, nedlouho předtím faktické přizvání ruských firm do dostavby Dukovan, do toho informace o tom, že nový minister zahraničních věcí pojede do Moskvy, pak zase, že tam nepojede a tak dál a tak dál. A jestliže se tady objevují informace v médiích, že členové vlády to věděli týden, 10 dní nebo já nevím kolik, no tak je potřeba se jich na to zeptat a oni by na to měli odpovědět. Já předpokládám, že třeba o tom nebudeme muset mluvit ani ve sněmovně, že na to budou reagovat veřejně už dříve. Takže ano, já v tuhle chvíli vycházím ze zpráv z médií, ale ty jsou vážné a je prostě i v zájmu nějaké důvěry lidí v to, co dělá stát, aby tohle bylo odpovídajícím způsobem objasněno.